Ahoj všichni, já vás vítám zpátky na svém kanále, já jsem Jane Laur a vy vítejte u dalšího videa. V dnešním videu se omlouvám za svůj vzhled. Kdybyste si všimli, že mi chybí nehet, mám odrosty na nechtech, na vlasech, žlutý vlasy. Sorry, ale je karanténa. A bohužel jsem měla třeba na vlasy termín týden před karanténou, který se posunul na začátek karantény, což nikdo v tu dobu nemohl vědět a proto vypadám tak, jak vypadám. Ale dneska v tomhletom videu se nechci bavit o mém názoru na koronavirus, karanténu a tak, to, co po mně vy teď poslední dobou žádáte. Já s největší pravděpodobností to video o tom, co si o tom myslím, co děláme, jaký jsou nás opatření, jaká je náplň dne, co na to Eliška a všechno to natočím, ale nejdřív bych vám chtěla říct to, že přesouváme naši svatbu. Přesouváme ji z toho důvodu, že vlastně, ono se o tom asi bez karantény mluvit nedá, přesouváme ji z toho důvodu, že když přišel první zákon, zákaz sešlostí, zákaz akcí, kde je více jak 30 lidí, tak my jsme ty lidi, kteří jsou rodinní příslušníci a velmi dobří známí, jakoby v uvozovkách odškrtali, dali takzvaně pod čáru, s tím, že to teda uděláme, protože v tu dobu ještě to bylo takový jako s obezřetností samozřejmě, ale potom, když už se začaly vyskytovat informace o tom, jak je to s dětma, jak je to s důchodcema, jak je to s lidma s nízkou imunitou, tak ta sranda postupně začala přicházet. Potom ještě takhle, abych vám to uvedla na pravou míru, proč třeba oproti vám nebo někomu na to mám takový pohled, tak je ten, že vlastně já jsem z Ústeckého kraje a ani okres Chomutov, ani Most, ani Louny tady nemáme v tuhle tu chvíli, momentálně teď, když točím tohleto video, ani jeden výskyt koronaviru. Nemám osobně, žádného známého v karanténě, vím jenom o známých známých, který mají známý, ale nevím v mém okolí absolutně vůbec o někom. Tak, to jsem vám teda chtěla říct. Takže v tuhle tu chvíli my jsme pořád přemýšleli, že teda pozveme lidi, kteří nejsou rizikoví, nebo kteří jsou tady z těch krajů, kde nejsou žádní nakažení, ale všechno se nám to začalo bortit. Potom jsme v jednu chvíli přemýšleli, že prostě pošleme lidi na testy, ať se jdou otestovat prostě den před svatbou nebo 2 dny před svatbou a že prostě na svatbu bude vstup pouze prostě s potvrzením, že testy byly negativní. Jenomže potom se ukázalo to, že testy stojí 3000, takže ten plán, tenhle nám taky selhal. Absolutně vůbec nechci porušovat nějaký zákony, nějaký nařízení, absolutně vůbec nechci vystavovat riziku někoho z naší rodiny nebo ze Zdendovo rodiny nebo našich přátel a jejich dětí. Proto jsme se rozhodli, že tu svatbu přeložíme. Podle mýho názoru svatbu nejvíc dělá ta zábava. Je jedno vesměs, kde jste, ale když máte dobrou zábavu a dobrou partu lidí, což já věřím, že máme, tak je pak jedno, kde ta svatba bude. Tímhletím já jsem se řídila a tudíž z toho vyplynulo pro nás, že musíme zachovat DJ, který je tak nějak v fouzovkách můj známý, ale byl plně obsazený a měl jeden jediný termín. Co já jsem udělala? Šla jsem po tom termínu, vzdala jsem se úplně všeho, s tím, že teda všechno zrušíme, což dá strašně moc práce, což už jsem udělala, mám to za sebou díky bohu po 3 dnech rušení. A že to teda všechno uděláme znovu a jinak a jinde a za jiných podmínek a samozřejmě za jiné ceny, protože to nejde už jinak než o svatební sezónu a to znamená, že prostě je všechno dražší. Takže tady v tom jsme se teda rozhodli, že ho ponecháme DJ a půjdeme prostě po tom termínu. Tak, na ten termín jsme ku podivu sehnali všechno, zůstaly mi šaty, zůstaly nám, nevím, kytky. Jediný, co tak nám odpadla cukrářka, že v tuhle dobu jezdí na dovolenou, ale že neví, co bude. A prostě všechno vycházelo fajn a říkám, jo, po cestě od nás na to místo té oslavy máme spoustu vesnic, městysů a měst, kde se můžeme oddat. Jenže se ukázalo, že termín 4.7. je šílený, je to sobota. Mami. Tak nejde oddat, protože v pondělí je státní svátek. No, pokud někdo víte, proč se prostě nesmí oddávat v sobotu, když je v pondělí státní svátek, dejte mi to vědět, budu za to strašně ráda, protože by to zhatilo úplně všechny plány. Takže ty 3 dny, které já jsem tady teď trávila nad opravdovým rušením, přemýšlením, vymýšlením, přepisováním, plašením lidí, firem tady s tím termínem, tak zase je to v háji. Naše jediná alternativa, která je v tuhletu chvíli, tak je si sehnat svého oddávajícího, který vás ale musí oddat jenom v jeho okresu nebo což jsme sehnali. Je to všechno v rozmezí 20 km, což se pořád ještě tak nějak dá, ale ten v tu dobu jezdí na dovolenou. Takže těžko říct, prostě nevíme, co máme dělat, nevíme kudy kam, nevíme nic. Navíc teď je v zákoně to, že se nesmí uzavírat smlouvy na, nebo takhle, nesmí se uzavírat smlouvy na ubytování, nesmí se opravdu platit žádný kauce. Oni po vás ty kauce normálně chtějí, ale teď je nechtějí, takže teď je nemůžou chtít, takže s váma žádnou smlouvu podepsat nemůžou. Pro matriky momentálně nejsme akutní případ, který se musí v tuhletu dobu řešit na úřadech, takže vlastně taky tohle to nemůžeme řešit, protože prostě zákon a nařízení jsou takový, já je samozřejmě plně respektuju, nikdo neví, co bude, OK, ale sakra, proč prostě mi nemůžou na matrice zarezervovat termín na léto. Já chápu, že se to může zrušit, ale zrušit se to může klidně i kvůli nějaký, já teď nevím, co vám říct, kvůli mým Neštovicem, já jsem Neštovice, kvůli Elišky Neštovicem. OK, chápeme se, prostě tohleto, pane Babiš. Já nevím, fakt momentálně jsem úplně v háji. Další věc, která mě ničí, jsou samozřejmě věci s datumem. Jako věc, tady mám jen čas denda a máme tam datum 18.4., kdy teda měla být naše svatba. Ale naštěstí, to vám dám určitě tip, ty lidi, kteří tohleto vyrábí, jsou milionoví, je to z MyWoodStyle, dole máte odkazy, mají všechno pro děti, všechno na svatby, prostě dokonalý, fakt je to krásný, precizní, je to masivní dřevo, je to opravdu boží, takže mrkněte. Ale ty nám samozřejmě vyjdou tak vstříc, že když jim to pošlu zpátky, protože my máme fotoalbum, máme desku na podpisy hostů, máme tohleto, tak když jim to všechno zašlu zpátky, oni mi zdarma předělají, tady za tím následkem ty korony, mi zdarma předělají ty termíny, což je naprostá paráda. Na prstínkách se to dá taky, ale pak jsou ty horší maličkosti takové, jako že máme čokoládky, dokonalý čokoládky, kde je naše karikatura a potom je náš termín 18.4., což měly být dárky prostě pro hosty. Nejsou. Další věc je, že myslím si, že teď hodně lidí zase trhnou na diářích, protože já tady mám jak svatební diář, který vám vřele doporučuji, boží, je to tahle verze. Můžete si tam vybrat i barvu těch desek, máte tam plno typů, vytrhávací stránky, fakt je hodně variabilní. Pak tady mám od Albidiář a v obou mám rozplánovanou svatbu, která měla být teď, ale prostě teď jsou mi úplně k ničemu, zůstaly mi z toho akorát tak kontakty, který stejně potom už co s těma lidma jsem byla nějaký měsíc a půl, 2 v kontaktu, tak ty už stejně mám v hlavě a ložený mobilu a vím o nich a myslím na ně, takže ty diáře jsou mi úplně k ničemu, takže momentálně můžu jít a koupit novej, nemůžu, až se všechno zpátky otevře. Takže tak o naší svatbě je tohle video asi nebylo úplně informativní, ale bombardovali jste mě, spíš tohleto video je takový osobní, nic moc vám tady nepřidávám jako nějakou hodnotu tohohle videa, jenom prostě to, že se ta svatba ruší a přesouvá, je to strašně komplikovatelný, je to strašně komplikovaný. Soucítím se všema nevěstama, který měli svatbu v březnu nebo v dubnu, možná nevěřím už ani květnu. Takže všem těmhle nevěstám posílám hodně sil. Štěstí, zvládneme to, teď je důležitý zdraví a prostě svatba hod počká. Je to k naštvání, nehledě na to, kolik nás to vlastně stálo peněz. Peněz, který momentálně asi budu muset využít nějakého právníka, protože jsme prostě zaplatili třeba 10 000 kauci a teď nám ji odmítají vrátit a nutí nás třeba do pobytu nějakého. Samozřejmě je to ještě v řešení, je to jedno místo, kde jsme to měli mít, ale je ještě eventuálně možné, že to tam mít budeme. Já jsem ty paní chtěla volat ještě předtím, než mi zavolala tuhletu zprávu. Ale prostě řekli nám, že to není ani moje chyba, ani její chyba, tudíž jim ty peníze zůstávají, ať si tam přijdeme na pobyt. Doufám, že to tak nebude. Je možný, že prostě se zdám DJ a vezmeme se na tom místě Pokud budou volný termíny a budou oddávat normální matriky. Je to všechno ve hvězdách, absolutně vůbec nevím, kudy kam. Momentálně mám chuť se vzít prostě tenhle ten víkend v proužkách ve dvou a pak udělat někdy mejdany na zahradě. A je to jenom kvůli tomu, abych od toho utekla, abych to nemusela řešit, aby to pro mě nebylo komplikované, protože už jen v létě lidi jezdí lázně, dovolená, je to složitější, takhle narychlo. Takže nejradši bych teď momentálně od toho úplně utekla a prostě se vzala fakt s rouškama prostě na radnici a nazdármo nás tady nikdo nebo dále, já to tak dělala. Jo, takže to je momentálně můj postoj, teď vlastně 2 dny jsem se nehnala od internetu, od mobilu, mám toho takhle, mám takhle termínů, čísel a všeho. Nebudu vám tady už dál brečet, omlouvám se za tohleto pravděpodobně velmi depresivní video. Díky za vaši možná podporu, kterou mi teď asi budete vyjadřovat v komentářích. Děkuju za to, protože vy dobíjíte tu sílu. Teďko je pro mě depresivní tady sedět před tou kamerou a všechno to ze sebe dostáváte, všechno vám to říkat, ale až uvidím tu vaši odezvu, tak zase ty baterky budou dobitý zpátky. No a já se na vás těším u dalšího videa a opatrujte se, noste roušky, rukavice, myjte a dezinfikujte si ruce. Tak jo, mějte se hezky a u dalšího videa. Ahoj!